Vedení Uherskobrodské radnice přijalo úspěšnou krasobruslařskou reprezentaci z místního bruslařského klubu. Trenérka Kateřina Tykalová přivedla do kanceláře starostky ke slavnostnímu ocenění Martinu Pšurnou, Kristýnu Vymazalovou, mistra České republiky Jakuba Tykala a juniorskou reprezentantku Barboru Tykalovou. Jsme velice pyšní na to, že se tady velice podporuje sport a že samozřejmě to je ze strany učitelů, ale také rodičů. No a díky tomu my právě tady máme i paní Tykalovou a její dvě děti, které dosahují výborných výsledků ve krasobruslení a další dvě děti z oblasti krasobruslení. No a protože tady máme jednu mistryni republiky, jejího bratra mistra republiky a divenku, která se dostala na 20. místo na světě v soutěži juniorů v Calgary, tak my na to přece jako radnice nemůžeme zapomínat. Z kvarteta úspěšných krasobruslařek a krasobruslařů vybojovala největší úspěch sezóny 14-letá Barbora Tykalová. V kategorii juniorek se stala mistryní České republiky a na juniorském mistrovství světa v kanadském Calgary si ve finále vyjela nečekané 20. místo. Byla jsem hodně ráda, že se mi povedla ta první jízda. Ta druhá už byla horší, ale stejně jsem z toho měla radost, že se to nakonec povedlo na to 20. místo. A je to jako těžký sport, takže se tomu věnujeme od konce školy vlastně celé odpoledne. Ale myslím, že se to vyplácí a baví nás to všechny. Uherskobrodský bruslařský klub se věnuje výuce bruslení dětí v přípravce a školičkách. V žákovských a mládežnických kategoriích vybojovali jeho závodnice a závodníci mnoho úspěchů, včetně 11 titulů mistrů České republiky.